Čau. Vítám vás tady zase po nějaký době s dalším rozhovorem z Řepy Open a z mýho kroketového turnaje. Čau, Pavle. Ahoj. Pavle, uděláme to trošku jinak. Představ se, řekni, kdo seš a proč jsi na ten rozhovor přišel, vlastně z jakého důvodu. Takže čau, já jsem Pavel, bydlím doma sám, mám to těžký, ale jakože docela to už dávám, prostě život je těžký, ale jde to. Perfektní. Jak ses prosím tě dostal k Řepy Open? Hele, takhle znám kámoše, který prostě pořádal jeden turnaj, tak mě to doporučil, říkal, pojď, bude to dobrý. Říkám, super, tak jo, on říkal, hele, pojď, uděláme to u mě na zahradě, vole. Jo, jako, myslíš mě? No, jo, jasně. No, vlastně, tak jsme se k tomu dostali, ta akce začala vypadat skvěle, bylo tam hodně lidí, tyjo, jako moc jsem si to užil, jako paráda. Perfektní. Hele, já určitě využiju občas takhle pomoci nějakých lidí a tímhle jsem ti chtěl jako poděkovat hlavně, že si nám ten prostor zapůjčil a že to dopadlo v relativním klidu, což pálení dřeva ve 3 ráno určitě je. Prosím tě, já bych měl na tebe takovou otázečku. Ano. Bylo pro tebe nějak organizačně náročný, nebo měl jsi nějakou jako velkou práci s tou organizací toho turnaje, když jsi vlastně poskytoval to hřiště, bylo tam něco, co si musel udělat a podobně? Takhle tak, důležitý bylo to připravit, že jo, posekat tráhu, což v tu chvíli zrovna nešlo, protože jsem měl zrovna trakturek v servisu, takže to bylo vlastně to nejtěžší na tom, ale nakonec se to stihlo, takže se to všechno povedlo, ale vlastně s prostorem nebyl žádný problém. A Jo. Já jsem rád, že to zmiňuješ, protože druhý poděkování, který mám, tak je za to, jak to bylo připravený ten terén, protože si myslím, že to byl jeden z takových nejlepších terénů, který jsme měli a že konkurence byla docela velká. Ale on ten každý terén je trošku specifický, takže díky za to, že si ho měl takhle pěkně upravený a připravený. No a co turnaj, jak se ti hrálo, co říkáš na sport kroket a hrál jsi ho předtím někdy? Takhle hrál jsem to párkrát na zahradě, jako s klukama a takhle, vlastně bylo to docela zajímavý, dali jsme si u tohoto pivo vlastně na začátku, to teď můžu říkat, ne? Jo, můžeš říkat, my jsme prosím vás jakoby profesionální feťáci a alkoholici, jo, tak jenom... Jo, já jsem se jenom přidal výjimečně. Ale neříkej prosím tě pivo, slovo. Jo. Dobře. Takže Bíros. Okay, takže jsme si dali prostě Bírose ráno, že jo, začali jsme turnaj. My jsme do toho šli s kamarádem tak vlastně se srandy, že se vlastně zúčastníme, aby jsme se jako zabavili, ten den jsme neměli co dělat a opravdu jako nás to bavilo, bylo to luxusní, hodně lidí, velký prostor, opravdu to měl dobře připravený jako tu celkově celý ten průběh a byl jsem spokojený, líbilo se mi to. Super, děkuju. Já mám tady připravený poznámky od redakce, tady co mi napsali, tak je tady otázka takhle z publika, co by si v tom turnaji změnil, nebo co bys mu doporučil třeba do budoucna? Takže určitě nějaký hezký holky okolo, třeba jako s nějakýma těma třásněma, viď? A okay. Víc Bírosů, jako nic bych jako nevytknul, všechno to bylo super. Víc Bírosů zbyla celý jedno to plato, 24, takže se to ani nevypilo. Tak jako můžu jich vzít víc, ale přijde mi to zbytečný. To nesmíš říkat, naopak. Jo, Michal už ukazuje, že musíš jít domů. Asi je to tvoje teďka nová přítelkyně, protože viditelně to máš prostě takhle nasekaný. Každopádně ještě jednou, Pavle, díky za to, že jsi poskytl teďka na ten 5. výjezdní legendární ročník svoje zázemí, svoji zahradu a svůj dům. Určitě. Díky moc. A já se vám vozu zase příště s dalším člověkem. Pavle, tobě moc krát děkuju, že jsi přišel na rozhovor a rád tě uvidím na dalším ročníku. Super, děkuju moc, já taky. Dík. Čau.